Dnešní zvěstování Božího slova je nazváno Odkud přicházíme, kdo jsme a kam směřujeme. Je to známá otázka, jsou to známé otázky, které by nás ale neměly táhnout a zakřivovat do nás samých, ale měly by nás nakonec vést přímo k Pánu Bohu. Na všechny ty 3 otázky by nakonec mohla být taková ta jednoduchá besídkovská odpověď, že to je všechno v Pánu Ježíši Kristu a není to laciná odpověď. A tím, že jsem na návštěvě vašeho sboru a tím, že se spolu s vámi setkávám a hovoříme o vašem sboru nejen v jeho přítomnosti, ale i v jeho minulosti a dotýkáme se i budoucnosti, tak se mi to zdálo přiměřené dnes zvěstovat Boží slovo právě na toto téma, ale toto téma vychází z Písma svatého, z Božího slova a přímo od našich starších bratří ve víře, Židů či od Izraele. A tak bych chtěl přečíst Boží slovo z 2. knihy Mojžíšovi, z 1. kapitoly a čtěme prvních 8 veršů. Tak čtěme ve jménu Páně, 2. Mojžíšova, tedy Exodus, 1. kapitola od 1. verše. Toto jsou jména synů Izraelových, kteří přišli do Egypta s Jákobem. Každý přišel se svou rodinou. Ruben, Šimeon, Léví a Juda, Izachar, Zabulón a Benjamín, Dan a Neftalí, Gád a Ašer. Všech, kdo vzešli z Jákobových beder, bylo 70. Josef už byl v Egyptě. Potom zemřel Josef a všichni jeho bratři i celé to pokolení, ale Izraelci se rozplodili, až se to jimi hemžilo. Převelice se rozmnožili a byli velice zdatní a byla jich plná země. V Egyptě však nastoupil nový král, který o Josefovi nevěděl. Tak tedy odkud přicházíme, kdo jsme, kam směřujeme. Naši starší bratři ve víře Židé teďka slaví 5783 letopočet od stvoření světa. Tak to je určitá dost velká vzdálenost, jak oni to měří. Jiní zase odhadují, že stáří naší planety je 13 miliard let. Tak si to přeberte, jak chcete, ale to i ono číslo je pro nás tady a teď téměř nepředstavitelné. Vlastně je to skoro jedno, to nedovedeme prožít. Ale to, co je zajímavé, a to, co je důležité, je právě to, abychom si opravdu do hloubky prožili, že to, že dnes tady žijeme tuto svoji přítomnost, je jenom díky tomu, že navazujeme na to, co opravdu bylo. Před vámi a ještě před Janem Balcarem. Dost daleko ještě před vaším zakladatelem a naším zakladatelem církve. V jedné rodině jsme se bavili o ekumenických vztazích, tak jsme se bavili i o těch našich kořenech, které máme vlastně všichni společné, i s římskokatolickou církví a tak dále. Prostě máme hlubokou, dávnou historii. My jsme otevřeli knihu Exodus, četli jsme, že ta rodina Jákobova přišla z Palestiny, nebo ještě tehdy se to nejmenovala Palestina, z té zaslíbené země, doslova zaslíbené, ještě tam nebyli doma, přišli do Egypta. Byli prostě na cestě. A bylo to nějakých možná 1300 nebo kolik let, 500 před Kristem. A znovu vám chci položit otázku, tedy odkud přicházíte vy starší? Kdo jste a kam směřujete? A tak tedy to první. A budu se držet toho slova, které jsme četli. Toto jsou jména
Izraelových, kteří přišli do Egypta, s Jákobem, který přišel se svou rodinou. Lidé dnes žijí především přítomností. I vy žijete logicky nutně svou přítomností. A lidé se dnes moc nezabývají opravdu svou historií, co bylo a jak bylo. Nevím, kdo z vás byste se dobrali až ke svým pradědečkům a prapradědečkům. Někteří ano, někteří možná ne. Já když vzpomínám na to, co jsem slýchával, tak můj pradědeček František Lukl kdysi dávno si namluvil Eleonoru von Kasalickou. Tu jsem v životě neviděl. Sedlák jí připravil o její hraběcí titul. A ta pak měla 12 dětí. A jedna z nich byla moje babička. A tak dál, a tak dál. A další, jiný můj dědeček, ten zase se kdysi nastěhoval ze Zlína do Zlína jako kovář. Ale pak se ukázalo, že ti Matulíkovi mají kdesi kořeny až někde u dnešní Rijeky, odkud přišli z města Matulí. A tak je to zajímavé sledovat, odkud přicházíme, kdo jsme a kam směřujeme. A je dobré, abyste se i vy nejmladší ptali svých rodičů a praprodičů, dokud je ještě čas, jak to vlastně s vámi bylo, protože to má svůj dopad na přítomnost. A váš sbor, který dnes prožívá zrovna tak velmi požehnané období, má opravdu také své období, protože jste něco prožili předtím. Izraelci měli svůj počátek, řekněme, v Abrahamovi, v otci víry. A my se k němu hlásíme také. Ale ten otec víry, jak čteme, byl kdesi v Iráku, v Uru. A ten otec víry Abraham odešel se svým tátou. Vlastně tam se zbalil ten jeho otec s tou rodinou a odešli do Chárán. A pak teprve, až když umřel ten otec Abrahamův, tak se z Chárán odebral konečně hledat své místo někde v té zemi zaslíbené a tam stavět oltáře. Takže ta vaše úžasná víra, to, co zakoušíte dnes s Kristem a co já zakouším s Kristem, je to ale úžasný výsledek toho, co už žili vaši předkové. A je dobře si toho být vědomi. Proto je dobré se taky ptát na to, co zápasili, jak prohrávali, jak vítězili. A tak tedy mám slovo pro nás. Máte svou historii, slavnou, někdy i neslavnou. Máte svou historii v rodičích a prarodičích. Je dobré jim naslouchat. Ale zároveň všichni se hlásíme ještě více než jenom k tatínkům, dědečkům, pradědečkům, ale hlásíme se až k tomu Abrahamovi, k otci víry, z kterého vlastně vzešel pak nakonec i spasitel, Pán Ježíš Kristus. Hlásíme se k těm našim předkům, kteří prožili své krachy a pády a povstali, protože kdyby nepovstali, tak my tady dnes nejsme. Proto se nebudeme hroutit ani těmi našimi dnešními pády a krachy. A to naše povstávání je nutné proto, aby naše děti a pak vnoučata a pravnoučata mohli žít a existovat a věřit a následovat Krista. Tak tedy odkud přicházíme? Odkud přicházíme? Kdo jsme? Toto jsou jména Izraelových, kteří přišli do Egypta s Jákobem. Každý přišel se svou rodinou. Mohl jsem navštívit mnoho vašich rodin. Byly to pro mě silné zážitky. Zároveň samozřejmě prožíváte i vy, tak jako to prožívá celá naše společnost, bolestné zkušenosti s tím, že nastávají někdy i krachy rodin, krachy manželství. A to pak v celé společnosti má dopady na to, že polovina dětí vlastně ve společnosti žije ve vztazích rozbitých, že se trhají ty vztahy právě i k těm mnohým dědečkům, pradědečkům, prababičkám, babičkám. To má dopady, ještě bude mít velké dopady na naši společnost. A ta Jákobova rodina
nebyla nějakým zářným příkladem vzorového soužití. Když čteme písmo svaté, tak nás to vlastně povzbuzuje, že ti, kteří následovali Hospodina, nebyli dokonalí. A možná ani nebyli po způsobu staré jednoty bratrské příliš k dokonalosti se nesoucí. Vlastně starý zákon ani nový zákon nám nepopisuje ideály svatých. Nezbožťuje praotce. Jakobova rodina byla sice neideální, ale nestratila tu trajektorii za Pánem Bohem. Nestratila tu cestu, kam ji Pán Bůh vedl. Když čteme ten soupis Jakobových synů, tak z knihy Genesis můžeme vědět o Jakobově nesnadném a nechtěném vlastně polygamním manželství. Toto on nechtěl. Žil v neideálním vztazích, které si nevybral a ze kterého už se nemohl dostat. Čteme o prvorozeném Rubenovi, který překročil nepřekročitelnou mez, když spal s jednou z Jakobových souložnic, se kterou měl Jakob Rubenovi sourozence. Dovídáme se o Šiménovi a Levim, kteří dali průchod své krvavé mstě, když se rozhodli vzít spravedlnost do svých rukou a pomstit to, že někdo znásilní jejich sestru Dínu. Jsme překvapeni chováním Judy, ze kterého pak vzešel náš Spasitel, který nerespektoval místní tradiční levirátní zákony. A přitom neměl problém se jít uspokojit s prostitutkou někde u silnice. A pak neměl problém se postavit do role soudce, aby ji upálil, aniž by tušil, že s ní upálí i své dítě. Tak tedy máme před sebou velmi syrový příklad těch našich praotců víry, odkud my přicházíme, jak oni žili a zápasili, prohrávali, ale povstávali. A o žárlivých sourozencích Josefových ani nemluvě a o jeho všelijak možná pyšném a arrogantním chování taky ne. Ale právě na tomto vzorku populace víry, z níž vzešel izraelský národ, který má na svém kontě nejen počátek monoteismu, ale také procentuálně největší počet Nobelových cen, vidíme, že Pán Bůh se skutečně smilovává nad těmi, které povolává, vyvoluje, smilovává se nad božím lidem, nad vámi, nade mnou, nad námi všelijak hřešícími. A v tom hříchu nás neopouští, v té slabosti, i v té neschopnosti žít s námi zůstává. Možná, že někdy to je opravdu tak, že s námi jde bloudit, aby nás pak přivedl zpátky. A tak tedy slovo pro nás, kdo jsme? Ano, jsme hříšní lidé. Jsme také lidé všeho schopní. Ale nad to a navzdory tomu jsme lidé, které Pán Bůh miluje, které Pán Bůh povolává, jako kdysi Abrahama, Izáka, Jákoba. V Kristu Ježíši jsme i my rod vzácný, svatý, vyvolený, vydobitý pro něj. Jsme lidé, kteří si nebudeme idealizovat ani bysterský sbor, ani své křesťanství, ani církev bratrskou, protože jsme vpravdě realisty víry, ale uctíváme toho, kterého jsme před chvílí chválili v těch písních, protože k němu se upíráme. Odkud přicházíme, kdo jsme, máme tu identitu v Kristu a kam jdeme. Myslím si, že to je aktuální otázka i pro váš sbor, kam směřujete. My jsme četli, potom zemřel Josef a všichni jeho bratři i celé to pokolení, ale Izraelci se rozplodili, až se to jimi hemžilo a převelice se rozmnožili a byli velice zdatní, byla jich plná země. V Egyptě však nastoupil nový král, který o Josefovi nevěděl. Z jedné strany podle tohoto slova Božího jdeme vstříc smrti. Umřel Jákob, umřeli jeho děti. To nejde jinak. Ale rozplodili se, rozmnožili se. Smrt to nevyhrála.
Takže my nejdeme vstříc jenom smrti, ale jdeme především vstříc životu. Tak jako jsme žili kdysi i v buňkách našich rodičů a prarodičů a praprarodičů. A jak čteme ty rodokmeny Pána Ježíše, až v Bohu jsme byli, tak i na druhou stranu směřujeme k životu. A směřujeme dokonce k životu věčnému, protože pro Ježíše Krista, pro jeho život, jeho smrt a vzkříšení jdeme za ním. Nyní jsme tady v Bystré, ve vašem krásném sboru. Jako byl tehdy kdysi Izrael v Egyptě. Tady máme žít, tady máme pracovat a v těch vašich okolních vesnicích a městečkách. Tady máte sloužit, tady máte vydávat svědectví o Kristu, tady se máte milovat, tady prostě máte mít děti, tady je máte vychovávat a to všechno děláte. Ale před vámi je ještě mnohem víc, než jenom tato přítomnost. Když měl Napoleon úspěchy, tak jeho realistická maminka utrousila poznámku. Hlavně, aby to vydrželo. A ono to nevydrželo tomu Napoleonovi. A když sleduji i to požehnání a to, co vám Pán Bůh i v tomto sboru dává, i navzdory lecjakým těžkostem, tak by taky mohla vzniknout taková poznámka. Tak hlavně, aby to vydrželo. A ono to možná vydrží, možná nevydrží, ale nad to máme větší naději. Stává se to, co se stalo i tehdy. Umřel faraon, přišel nový, změnila se politická situace. My nevíme, co nás čeká, netušíme, jak se bude proměňovat společnost, třeba i vlivem umělé inteligence, jak jsme se bavili, nebo války na Ukrajině, nebo kdekoliv jinde, co se stane. My nevíme. Ale to svědectví Písma svatého bylo a je takové, že to ten lid Boží vždycky přežil a že vždycky šel dál a že i navzdory se nezastavil ten Boží záměr, který Pán Bůh měl kdysi s Abrahamem, kterého tatínek vytáhl z Uru. A tak tedy slovo pro nás. Žijeme tady v té naší bohaté společnosti dnes. Využívejme všech darů, požehnání, které i jako sbor teď zakoušíte. I vám peníze dávají svobodu, abyste rozvíjeli mnoho aktivit. I vám Pán Bůh dává tolik invence, že můžete rozvíjet to nebeské království tady v Bystrém. I vám Pán Bůh dává, jako v celé naší společnosti, ty dary medicíny, že se nám prodlužuje průměrný věk a že se dají řešit nemoci, které se dřív řešit nedaly. Ta jedna moje babička zemřela za druhé světové války. Ten lékař tehdy dědečkovi říkal, vaše žena zemřela prostě na dnešní neschopnost medicíny. Dneska ta její nemoc by prostě vůbec neznamenala konec života. Takže užívejte všech těch darů, ale Písmo svaté nám ukazuje, že se mohou změnit situace v politice, v ekonomice, ve všem. Ale my směřujeme k životu věčnému. My směřujeme dál. My nesměřujeme jenom k tomu, abychom dnes tady zafixovali požehnání, které dnes máme. A možná, že Pán Bůh i vaše společenství, nebo některé jednotlivce, nebo rodiny, bude také chtít ještě přestěhovat někam jinam. Protože život víry je život v pohybu. A tak, když bych to měl dnes uzavřít, to zvěstování Božího slova, odkud přicházíme, kdo jsme, kam jdeme, jsou to důležité otázky. Ve zkratce řečeno, přicházíme od Boha. Od Boha, který nás stvořil, který nás postavil na tuto planetu. Přicházíme od Boha, který kdysi Abrahama povolal k víře. Přicházíme od našich předků, kteří vydali život Kristu a to svědectví předali nám.
Přicházíme od našich rodin. Díky Bohu za to. Chválme pak v modlitbách za to požehnání, které nám bylo dáno i skrze rodiče a prarodiče. To vůbec není samozřejmé, protože jsme tady viděli tolik dětí. A to je vlastně ukázka toho, odkud přicházíme, kdo jsme, kam jdeme. To druhé. Jsme, ano, hříšní, všelijak defektní lidé, jako byl Jákob, jako byla jeho rodina, nicméně naše identita není identita zaměřená na hřích. My jsme si to v některých setkáních rodinách řekli, že nejsme hříchocentričtí, nejsme hlavně zaměření na to, ach, jak já jsem nedokonalý, ach, jak já podléhám neustále různým pokušením, a že podléhám. Ale jsme zaměřeni ke Kristu. Naše identita je v tom, který za nás zemřel, vstal z mrtvých, dal nám život, dal nám Ducha Svatého. A jdeme vstříc životu věčnému. Navzdory smrti. Ve vašem sboru máte za sebou nepochybně také za tu dobu od Jana Balcera mnoho pohřbů. Ale je to fascinující, že na křesťanských pohřbech se vždycky zvěstuje život věčný. Vždycky se zvěstuje křesťanství, které je zakotveno více než jenom v rozpadu lidských buněk. Ale máte za sebou taky mnoho svadeb a mnoho porodů a mnoho požehnání a to je předzvěst toho, co vás také čeká. A tak vám přeji, ať zakoušíte nějak nově, že si uvědomíte, odkud přicházíte, kdo jste a kam jako jednotlivci, rodiny i sbor směřujete. A v tom všem, ať vás to nezakřivuje do sebe, ale právě k Pánu Ježíši Kristu, který je na tyto otázky odpovědí. Amen.